Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a další rychlonázorovka na DC komiksový komplet. Hele, asi jste si toho všimli, jsem teďka docela ve skluzu s komiksama a potřebuju se dostat k těm dílům kompletu, který jsou aktuálně na pultu, takže jenom takhle ve stručnosti vyšly dva díly Nové hranice od Darwina Cooka, má to i animák a je to jeden z nejlepších komiksů, který v tomhletom kompletu vůbec jsou. Takže běžte si to koupit, je to dobrý, to vám musí stačit. A hurá na aktuální díl, a to je Flash, návrat Barryho Allena od Marka Wadea. Jméno Mark Wade by už vám sakra mělo něco říkat, pokud se aspoň čtete, kdo ty komiksy napsal. Protože editoři tohoto kompletu, jak jsou vysazení na Batmana a Supermana, tak jsou docela vysazení i na Marka Wadea. Protože tohle je 50. díl a za těch 50 knížek vyšlo už 10 Wadeových komiksů. Každá pátá knížka v tomhletom kompletu je od Wadea. Mně to nevadí, já mám Wadea rád. Ostatně od Wadea už vyšel jeden Flash, bylo to zrozen k běhu, Origin Wollyho Westa, a docela bych vám doporučil touhletou knížkou začít, a pokud nevíte, kdo to je Wolly West, tak se s ním tady seznámit, než se vrhnete tady do téhleté knížky, která už počítá, že jako víte, který Flash v DC vesmíru je který a setkává se tady hrozně moc rychlíků. Že? O čem tato knížka je? Jak už název napovídá, vrací se z mrtvých Barry Allen, který se obětoval v takovém té velké krizi na Nekonečnou zemí a novým Flashem se stal právě Wolly, který si ale celou svou kariéru tak jako vyrovnává s tím odkazem toho svého předchůdce, že on byl jeho pomocník, byl Kid Flash, teďka je najednou v první lize a furt má takový jako vnitřní pochyby, jestli se mu dokáže vyrovnat a tak. A to je tématem celé téhle té knížky. Jo, odkaz, psychický problémy Wollyho, který i když několikrát zachránil svět, několikrát prostě dokázal všem kolem, že na to má, tak furt se utápí vlastně v takových jako sebepochybách a najednou se vrací Barry Allen. Všichni z toho mají samozřejmě radost a mu se teďka to začíná v hlavě jako úplně rozpadat. Aha, a teďka jako můj bývalý jako mentor je zpátky, co bude se mnou, já nikdy nebudu tak dobrý jako on. A už jsem to říkal u Supermana, už jsem to říkal u jiných komiksů, Wade prostě umí psát postavy a tohle to je tady zpracovaný hrozně dobře. Samozřejmě ten příběh se zase docela zvrtne, objevuje se tam hromada postav, která má tu super rychlost, takže je tady Flash ze Zlatého věku, Jay Garrick, objevují se tady další rychlíci ze Zlatého věku. Pak tam máme nějaký velký akční scény, kde se tyhle ty postavy jako mydlí. A je to komiks, který teda vyšel v roce 93, já z něho mám pořád takový jako, nebo cítím z něho 80-kový přístup ke psaní po komiksu, kdy v jádru jsou ty postavy, to, co prožívají, to, co mě vlastně na suprácích baví. Takže jsem si to užíval. Zklamal mě docela závěr, kde se pak jakoby odhalí záporák. Je to asi jako docela zásadní součást Flashovského kánonu, ale jeho vysvětlení, proč najednou udělá to, co udělá, mi přišlo jako fakt hrozně blbý. Nedávalo mi smysl a celý ten komiks mi to zabilo vlastně. Jak se to celou dobu strašně jako krásně buduje a jak se výborně pracuje s tím Wollym, tak to akční finále bylo takový nemastný, neslaný. Ono je docela problém, že když budete číst dva sešity o tom, jak se rubou borci ze superrychlostí, tak nějak čekáte, že to bude něco víc, než když se Flash rube s normálním grázlem. Je tady jedna hezká stránka, která to tak jako zobrazuje, a jinak většinou prostě vidíte rychle běžícího chlápka, za kterým jsou tak jako ty čáry, které mají zdůraznit tu rychlost, a je to docela nuda. Kreslířem je tady Greg LaRocque, jeho kresba je taková moc pěkná, ten komiks má hodně velký panely, sází na vyprávění obrazem, je tam hodně akce, je tam i hodně konverzaček a to se mu všechno daří jako zpracovat. Ta jeho kresba je taková strašně přehledná a za co má palec nahoru, tak i když tam jsou třeba tři flashové v jedné chvíli, tak se vám to rozhodně nebude plést, poznáte, kdo je kdo, a tohle se mu daří. Jediný, čím mě trošku zklamalo, bylo právě to velký akční finále, kde jsem čekal, že by mohl přijít s nějakou invencí, jak tohle to oživit, ale působí to tak jakoby tuctově. Rozhodně jsem neměl z toho pocit té velké osudové bitvy, která by to asi měla být. Takže Flash, návrat Barryho Allena, hele, je to úplně pohodový Flash. Klidně by ho přirovnal tak jako k tomu Flashovi znovuzrození, který tady vychází, akorát, že ten má samozřejmě jako modernější současný kabátek, tohle je trošku starší. Je tady výborná práce s těma postavama, zabíjelo to za mě trošku slabší to finále, nakreslený je to hezky. Takže fanouškům Flashe doporučuju, já jsem se ten komiks jako užil, Wade mě baví, takže spokojenost, budu se těšit zase u dalšího dílu a komiksu zdar.